Zdravím vás, já jsem Terka a dneska vám ukážu, jak vytvořit takové jarní šťavnaté líčení pomocí rtěnky, kterou použiju na oči, tváře i rty. Jako první začnu s peelingem na rty, abych odstranila odumřelé šupinky na rtech a rty byly dokonale hladké. Použiju tuto krásnou šťavnatou rtěnku v tužce a nanesu ji na celé pohyblivé víčko. Okraj rtěnky potom následně rozetřu štětcem, abych vytvořila i jemné přechody do ztracena. Pomoct si můžete i prsty. Aby vám ta rtěnka hezky držela, protože co si budem, pořád je to rtěnka, není to stín, tak použijte transparentní pudr a naneste ho přes celou rtěnku. Díky tomu tu rtěnku zafixujete. Použít můžete samozřejmě ale i stín ve stejném tónu. Já si nemůžu pomoct, ale bez linky nebo tušky, alespoň na horním víčku, prostě nemůžu vylézt ven. Nemůžu. A proto jsem použila tuto kajalovou tušku, kterou následně rozetřu s kosiným štětcem a trošičku tu linku poupravím. Jako zajímavý detail jsem použila tuto tušku na vnitřní linku oka. Pokud se vám nelíbí odstín tušky, že je takový mírně do šeda pro rozetření, tak vám doporučuji použít stín a nanést to přes tu linku. Linka tak bude hezky barevně ladit se stíny. Pokud si budete někdy dávat rtěnku na tváře, tak nezapomeňte, že ta část nesmí být zapudrovaná, jinak vám to udělá fliky. Rtěnku si naneste nejprve na hrbet ruky a odtud pak ji nabírejte na prst a prstem vklepávejte do tváří. Před použitím rtěnky doporučuji nejprve vykreslit tvar rtu pomocí konturky. A následně rty vyplníme rtěnkou. A pozor, nezapomeneme na řasy tak jako já. Takže samozřejmě zvýrazníme i řasy. Tentokrát jsem zvolila spíš jemnější řasenku. Tak to by bylo ode mě všechno, já doufám, že se vám líčení i video líbilo, mějte se moc krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!